Miloš Hubáček, ofenzíva v Pacifiku, část 17. Plukovník Hart, velitel 24. pluku určeného k obsazení na moru, měl v ranních hodinách k dispozici pouze 62 z původně přidělených 110 obojživelných traktorů. A tak část jeho mužů musela být nahrazena záložními rotami naloděnými na pěchotních výsadkových člunech. Situace v nástupním prostoru ve vodách laguny byla dost dlouho značně nepřehledná. A vše nasvědčovalo tomu, že vylodění bude třeba odložit. Kontradmirál Connolly a veditel divize generál major Schmidt však nechtěli čekat a umožnit nepříteli, aby nabral dech po ničivé palebné přípravě a bombardování které byly provedeny přesně ve stanoveném čase. Oba velitelé tedy dali rozkaz k zahájení útoku. Japonci naštěstí nedokázali pro ně výhodné situace využít a sousedit veškeré prostředky ke zničení, veškeré prostředky ke zničení nebo alespoň podstatnému oslabení promíchaných invazních jednotek ve chvíli, kdy se první vlny značně neuspořádaně blížily k pobřeží. Protitankové příkopy vybudované na břehu laguny zabránily oboževelným traktorům po větí z vody pokračovat dál do vnitrozemí tak, jak tomu bylo na roji, a pěchota musela vozidla předčasně opouštět. Setkala se však jen se slabým nepřátelským odporem, především díky raketomety vyzbrojeným člunům a traktorům LVT A1, jejich kanóny a kulmety neustávající palbou obráncům znemožňovaly jakýkoliv pohyb. Invazní pláž byla rozdělena na dva úseky. Zelená jedna, kde se vylodil třetí prapor, a zelená dvě, kde bojoval druhý prapor. Námořní pěšáci, protože byli, přestože byli poprvé v boji, se vrhali vpřed s takovou energií, že za čtvrt hodiny od chvíle, kdy vkročili na ostrov, Postoupili o 200 metrů. Čím dále pronikali, tím více nepřátelský odpor sílil a i malé skupinky Japonců se v troskách svých obraných postavení bránili s nebývalou urputností. I když Japonci nebyli schopni koordinovaného protiútoku, většina z nich neustoupila ani o metr a raději se nechali na místě zabít. V jednu hodinu odpoledne viděli na pláž Zelená jedna první tři americké lehké tanky. Dva z nich se zabořili do písku a uvázli. Třetí po 50 metrech zapadl do jámy po expozi těžkého granátu a nemohl ani vpřed, ani vzad. Dvakrát z blízkých zákopů vyběhly skupiny 15 až 20 Japonců a pokoušeli se využít situace, a ochromená vozidla zničit. A mřeští pěšáci však tanky bránili jako lvy a výsledkem bylo 30 mrtvých nepřátelských vojáků. Později odpoledne přibyli další tanky, s jejich pomocí se podařilo první vyprostit a hned poté obrněná vozidla se vší rozhodností podpořila útočící pěchotu, která je tak obětavě chránila v předchozích hodinách. Kolem druhé hodině odpolední se na úseku druhého praporu pronikající oddíly přibížily k masivní betonové budově. Příslušníci demoličních družstev prolomili silnými náložemi její zeď a začali vházovat nálože i dovnitř, aby zlikvidovali Japonce, kteří tam vyhledali úkryt. V tom se ozvala obrovská detonace a v následující vteřině zaboráceli ještě dvě. Letoun s pozorovatelem, prolétající v tu chvíli nad budovou, Tlaková vlna vyvrštila o několik desítek metrů výš. Můj bože, vykřikl pozorovatel do mikrofonu, celý ten prokletý ostrov vyletěl do vzduchu. Výkonný důstojník čtvrté divize, nacházející se v tu dobu na člunu několik set metrů od pobřeží, prohlásil, že celý ostrov Namur zmizel z dohledu, zahalen mraky hnědého kouře a písku. Jeden z vojáků na pobřeží popsal, co se dělo slovy. Kmeny palem a velké kusy betonu létaly vzduchem jako krabičky od syrek. Na místě, kde stála budova, se objevil kráter velikosti pořádného bazénu. Exploze a padající trosky zabili 20 a zranili 100 mužů druhého Praporu. Byla to téměř polovina ztrát, které Prapor na Namuru utrpěl. Ukázalo se, že budova byla naplněna uskladněnými torpédy a dělostřeleckými granáty, které vhozené nálože přivedly k výbuchu. Na pobřeží na moru se postupně vyloďovaly další jednotky čtvrté divize a přibyly i posily z roje, kde již boje skončily. V půl páté odpoledne bukovní hard vydal svým dvěma prapory rozkaz vyvinout veškeré úsilí k dosažení severního pobřeží ostrova ještě před setměním. Nepodařilo se to, neboť hromady trosek, jámy po expozích granátů a pum, kmeny přelámaných a z vyvrácených stromů, stěžovali postup tanků a pěchota sama, jen s obtížemi zdolévala houževnatý odpor obránců, využívajících neskočetných možností k úkrytu a bránících se ručnými granáty a palbou kulometů, a ručních zbraní. Po páté hodině vstoupil na namur generál major Schmidt a zřídil na pobřeží v Bílé, bývalém japonském bunkru své velitelské stanoviště. Po dohodě s velícím generálem plukovník Hart v půl osmé večer nařídil 24. pluku další postup zastavit. Asi třetina namuru dosud zůstávala v rukou Japonců. V noci z 1. na 2. února se skupiny nepřátelských vojáků snažili proniknout do amerických postavení. Ve všech případech však byly odraženy. Potíže působili i jednotliví Japonci, kteří zůstali neobjeveni v dobře maskovaných úkrytech na obsazeném území. V noci vylézali a po několika výstřelech se opět ztratili v labirintu polozasypovaných zákopů a děr bylo to nepříjemné, ale nešlo o vážné nebezpečí. <kly> Víc starostí generál Major Šmitovi působil jev obvyklý u jednotek poprvé bojujících v noci na Tichomorských ostrovech, které stříleli kdykoliv se něco hnulo nebo se ozval podezřelý šramot a hluk. Když několik z nervóznělých vojáků začalo na pobřeží ostřelovat z kulometu koruny blízkých stromů, Domnívaje se, že jsou v nich ukrytí japonští ostřelovači, generál vyšel ze svého velitelského bunkru, aby je osobně uklidnil. Po rozednění 7, 7, sedm hodin ráno se Japonci pokusili o protiútok. Po půl hodině po zásahu tanků byli zahnáni zpět a v 9 hodin nařídil plukovník Hart, Zaútočit po celé linii ostrovní fronty. Poslední vážnou překážkou se ukázal protitankový příkop u severního pobřeží. Odkud se bitky obránců přiblížující se námořní pěšáky zuřivě ostřelovaly. situaci opět vyřešili lehké tanky, které najeli příkop ze stran, a palbou svých kulometů Japonce zneškodnili. Ve 12 hodin 15 minut. Se předsunuté oddíly druhého praporu, postupujícího zprava, a třetího praporu, blížícího se zleva, setkali u výběžku Natálie, nejsevernějšího bodu ostrova. O tři minuty později generál Major Schmidt oznámil, že Namur je obsazen. Čtvrtá divize námořní pěchoty tak prodělala bojový křest. Vojáci obou jejich útočných pluků prokázali vysokou bojovnost a statečnost a od této chvíle se už mohli počítat mezi ostřílené bojovníky. Dne 31. ledna, v době, kdy námořní pěšáci 4. divize zahájili útok na Roy na obsazováním sousedících ostrůvků, jižně odtud se oddíly 7. pěší divize generálmajora Charlesa Corleta vyloďovali na ostrůvcích obklopujících Kvajalajn hlavní japonský opěrný bod v Maršalově souostroví. První lodi Jižního útočného svazu kontraadmirála Turnera vypluli z Pearl Harboru 19. ledna a o tři dny později je následovaly hlavní síly svazu, jehož složení se v podstatě nelišilo od severního svazu kontraadmirála Konolie. I plán útoku byl obdobný. <kly> v první fázi obsadit ostrůvky západně od Kvajalajnu, zabezpečit vstup do laguny a na ostrovku Enubui sousedícím s Kvajalajnem umístit dělostřelectvo. Krátce před půlnocí z 30. na 31. ledna dva transportní torpédoborce vysadili průzkumnou skupinu, která v gumových člunech přirazila k břehům dvou z vybraných ostrůvků. Slabé japonské posádky byly rychle zneškodněny. 31. ledna ráno po ostřelování děly bitevních lodí a křižníků a nálety palubních letounů vstoupila druhá skupina na další dva ostrůvky, v nichž prvořadý význam měl Enubuj. Na žádném z nich se nenacházela nepřátelská obraná postavení a okupace proběhla rychle a s minimálními ztrátami. V jednu hodinu odpoledne již oboživelná vozidla DUKV byly to dvou a půl tonové oboživené nákladáky, přivážela na Enubuj 105 mm děla a do večera jich bylo v palevních postaveních umístěno 48. Během noci přibylo ještě 12 155 mm děl. Generál Major Korlet zbudoval na ostrovku své velitelské stanoviště, cítil se tam zřejmě lépe než na přeplněné Ternerově velitelské lodi Rocky Mount, kde s kontraadmirálem zůstal velitel všech pozemních sil podílejících se na operaci Flintlock, generálmajor Howland Smith. Vtipáci 7. divize tvrdili, že Corlett Smithovi pohrozil, že jej dá zatknout, odválížili se také na břeh a bude mu překážet. Jak již bylo zmíněno, kontradmirál Turner nepokládal palemnou přípravu předcházející vylodění na Bétiu za dostatečnou, a v případě Kvajalajnu měl v úmyslu dát japonské obraně naplno pocítit účinnost lodních děl. Osilování začalo už 30. ledna, kdy tři nové mohutné bitevní lodi Massachusetts, Indiana a Washington na ostrov vypálili přes 7406 mm granátů. Ráno následujícího dne pokračovali starší bitevní lodi Pennsylvania a Mississippi Během dne se k ním přidali bitevní lodi Idaho a New Mexico spolu s těžkými křižníky Minneapolis, San Francisco a New Orleans. Celkem ten den dopadlo na Kvajalén přes 13356 mm, 4203 mm a 5127 mm granátů. Uvědomíme-li si, že Kvajalén tvarem připomínající obrovský bumerang, má délku kolem 4 km, šlo o pořádný náklad oceli. Během odpoledne 31. ledna byly z transportních výsadkových lodí přesunuty na tankové lodi bojové skupiny 184. 4. a 32. pluku každá o sílecí praporu. Jejich úkolem byl následujícího dne v hodin 9 9.30 minut ráno zaútočit na západní břeh ostrova a poté 184. pluk vlevo a 32. pluk vpravo postupovat ostrojem na východ a po jeho zakřivení na sever až na druhý konec. Dělící čáru mezi oběma pluky tvořila podélná osa ostrova. 6.18 ráno 1. února znovu zaduněla děla bitevních lodí Pensylvánia a Mississippi. Kontradmirál Turner jim dal příkaz přiblížit se k ostrovu až na 1800 metrů což je pro velké bitevní lodi vzdálenost, z jaké palba na pobřežní cíle, s výjimkou ve stejnou dobu probíhajícího ostřelování Roj na moru, ještě nikdy nebyla vedena, především z obavy. Před nepřátelskými pobřežními bateriemi. Velitelé lodi nevěřili, že pokyn je správný, a nechávali si jej u Ternera ověřit. Kontraadmirál ještě 400 metrů ubral a potvrdil znovu rozkaz k palbě. Důstojník pozemních vojsk, který byl přítomen na vlajkovém mosku Ternerovi velitelské lodi, Později vyprávěl, jak na námitku velitele jedné z obou bitevních rodí, že nemůže tak blízko k pobřeží, kontraadmirál odpověděl. A od čeho máte pancéřování? Jděte do toho! Rozhodný a neústupný velitel středo tichomorských výsadkových sil se ani v tuto chvíli nespronevěřil své pověsti. Palbu hlavních děl obou bitevních rodí podpořila i děla tří těžkých křižníků, a odmlčila se v 8 hodin 40 minut, kdy zaútočilo 33 bombardérů z letadových lodí následovaných stíhačkami. Po 15 minutách nálet skončil a na Kvajalajn začaly znovu dopadat granáty lodních děl, tentokrát posílených i hlavními bateriemi bitevní lodi Idaho. Palba pokračovala až do hodiny H. 161 tun granátů vystřílelo i dělostřelectvo 7. divize umístěné na Enubuji. Účinek byl zničující. Jak řekl po vylodění jeden z důstojníků divize, celý ostrov vypadal, jako by jej někdo zvedl 5000 tisíc metrů vysoko a potom opustil. Země byla tak rozrytá, že i pěchota postupovala jenom s velkými obtížemi. Nebylo vůbec možné rozpoznat, kde stával pobřežní vrnolam. Všechna obraná zařízení na pobřeží byla úplně zničena. Na rozdíl od potíží, které tolik zkomplikovaly situaci při výlodění na Rojna Mura, na Kvajalajnu vše proběhlo podle plánu. Přesně v 9 hodin 30 minut dorazili k pláži Červená 1 odbojživené traktory s jednotkami 184. pluku a k pláži Červená 2 s jednotkami 32. pluku. Během 12 minut vystoupilo na břeh 1200 mužů dvou úderných praporů, aniž byl někdo z nich zabit nebo dokonce zraněn, pobřeží bylo rychle obsazeno. 32. pluk se na svém úseku prakticky vůbec nesetkal s odporem nepřítelem. Na úseku 184. pluku se ozývala jen řídká střelba několika Japonců, ukrytých v jámách a v troskách bývalých pevnůstek bylo štěstí, že se Japonci na pobřeží nevskopili k účinné obraně, neboť americká pěchota zůstala po dlouhou dobu bez podpory tanků. I když byly vyloděny v zápěti za prvními údennými vlnami, jejich postup paralizoval naprosto zdevastovaný terén. Zapadali do jednoho kráteru za druhým a jiné tanky je museli neustále vyprošťovat. Když se na úseku 32. pluku Skupina tanků konečně dostala kousek dál od, po od pobřeží, zastavili je zase rozsáhlý močál. Museli přijít na pomoc buldozery a upravit provizorní cestu, aby tanky mohly dál. Japonská obraná postavení na Kvajalajnu byla podobně jako na Roji Nomuru, umístěna především na plážích na straně oceánu. Šlo o síť zákopů, pevnůstek, betonových bungrů i protiletických krytů využívaných k obraným účelům. Posádku tvořil 4000 mužů v čele s kontradmirálem Monzoem a Kiamou, velitelem všech japonských sil v Maršalově souostroví. První dvě hodiny po vylodění američané nenarazili na vážnější odpor, až krátce před polednem je dočasně zastavila silná palba kulometů a ručních zbraní, nicméně do tří hodin odpoledne postoupili k západnímu okraji letiště pokrývajícího větší část západní poloviny ostrova. Kolem čtvrté hodiny odpolední bylo již na Kvajalajnu na, 11 000 mužů 7. divize. Takové síly bezesporu umožňovaly zahájení rozhodného útoku, kterému by rozstříštěná japonská obrana nemohla dlouho odolávat a územní zisk mohl být hned první den podstatně větší. Pozemní vojska, ke kterým 7. divize náležela, však měla poněkud jinou techniku boje než námořní pěchota, která se drala dopředu bez ohledu na překážky a na intenzitu nepřátelské obrany, což bylo nesmírně důležité, zejména v situacích, kdy klíčovým faktorem byl z těch či onech důvodů čas, ale na druhé straně mnohdy vedlo ke značným ztrátám. Američtí armádní velitelé využívali všech možností, které jim skýtala převaha v těžké technice, Především palemné síly dělostřelectva a podpory letectva, aby zbytečným ztrátám zabránili. Také za prvních šest hodin boju na Kvajalajnu měli oba útočící pluky pouze 30 mrtvých a 40 raněných. S nadcházejícím sounakem po šesté hodině večerní byl další postup zastaven a oba pluky zaujali postavení na improvizované obrané linii. Před půlnocí za hustého deště se Japonci pokusili o steč. Podporování palbou minometů na několika místech americkou linii prorazili, ale v nelítostném boji muže proti muži jich byla většina pobyta a poslední malé skupinky ukryté ve zdemolovaných bunkrech byly zničeny po, po rozednění. Generál major Corlett nařídil pokračovat v útoku od 7.15 ráno 2. února a bylo nutno překonat obtížný úsek ve střední části ostrova, kde se nacházela jak na břehu laguny, tak na oceánském pobřeží řada bungrů a zakopaných palebních postavení. postavení. Velké nebezpečí hrozilo i ze strany japonských dvojúčilových děl umístěných v severní části ostrova, která přežila předchozí odstřelování. Generál proto požádal o součinnost letectvo a bojová plavidla křižující u pobřeží. Semhlavé palovní bombardéry měly zpočátku potíže s vyhledáváním cílů, nakonec však postavení japonských děl objevili a pětiset kilogramovými pus pumami je umlčeli. Bitevní loď Aidehou a dva torpédoborce zajišťovali palemnou podporu ze strany oceánu. Další torpédoborec operoval v laguně. Pálbou lodních děl opět korigovali dělostřelství důstojníci námořnictva, postupující s pozemními jednotkami a jak se vyjádřil jeden velitel praporu, ta střelba z lodí byla přesná jako střelba od střelovačů. 184. a 32. pluk během dne <kly> za pomoci plamenometů a náloží a za podpory tanků krok za krokem likvidovali ohniska nepřátelského odporu. Hromady trosek početných budov skýtaly bránícím se Japoncům výtečný úkryt a v řadě případů bitva spíš připomínala pouliční boje v rozbombardovaném městě než operaci prováděnou na Tichomorském ostrově. Malé skupiny pěšáků dobývaly jedno japonské postavení za druhým, zvlášť nebezpeční byli jednotliví nepřátelští vojáci kteří v dobře zamaskovaných úkrytech bez nutí vyčkávali, až je první sledy postupujících Američanů přejdou, a poté zahajovali zákeřnou palbu. Když byli objeveni, zpravidla spáchali sebevraždu expozí ručního granátu. Fanatismus japonských vojáků neznal mezí. Stalo se, že až do okamžiku výbuchu přidržovali granát na plátech amerického tanku, nebo v jednom případě několik důstojníků, Možná v šoku z těžkého ostřelování, vyběhlo z úkrytu a napadlo projíždějící tank svými meči. Za těchto podmínek probíhal boj o Kvajalajn 2. února i celý následující den. 4. února zbývalo dobít posledních několik set metrů na severním konci ostrova. Do tohoto prostoru se stálo na 500 japonských vojáků většinou byli ranění s proraženými ušními bubínky a na pokraji sil, neboť tři dny byli bez jídla a bez vody. Přesto se bránili do posledního dechu. Téměř do jednoho byli pobyti a v 15 hodin 30 minut generál major Corlett hlásil, že organizovaný nepřátelský odpor na Kvajalajnu ustal. Po obsazení hlavního ostrova Zbývalo vyčistit řetěz z ostrůvků, táhnoucí se na sever a tvořící východní stranu atolu. Za podpory torpedoborců, připlouvajících až těsně k pobřežím, byla akce skončena do večera 6. února likvidací několika set po různu roztroušených japonských vojáků. Poté byl celý kvajalenský atol v amerických rukou. Při jeho dobývání 372 Američanů padlo a 1582 bylo zraněno. Japonci měli 7870 padlých, jen 265 vojáků bylo zajato, ale z toho bylo 165 Korejců. Na rozdíl od Taravy byly americké ztráty podstatně nižší, především díky zkušenostem získaným právě při operaci Galvanik koncentrovaná a nebývale silná dělostřelecká palba spolu s útoky letectva uvolnili invazním jednotkám cestu. Admirál Nimitz ve zprávě o operaci napsal, musí být konstatováno, že obsazení atolu by nemohlo být provedeno tak rychle a s tak malými ztrátami bez předchozí palebné přípravy překonávající trváním a intenzitou vše, k čemu dosud v dějinách válek, možná s výjimkou Verdunu, v první světové válce došlo. Podle odhadů bylo 50 Japonců zabito palbou lodních děl, pozemního dělostřelectva a leteckým bombardováním před zahájením útoku, nehledě ke škodám způsobeným na obraném systému, vybavení, morálce a bojeschopnosti nepřítele. Například na červených plážích na ostrově Kvajalajn byla původní obraná zařízení z 90% nerozpoznatelná. Operace Catchpole a návety na truk. Ještě pře zahájením Flintlocku bylo ve spojených štábech rozhodnuto, že při nejbližší vodné příležitosti musí být obsazen atol Enivetok, vzdálený 326 mil severozápadně od Kvajalajnu a nejzápadněji položený atol Maršalova souostroví. Enivetok v rukou spojenců znamenal jednak získání úplné kontroly nad Maršalovým souostrovím, jednak základnu k podpoře dalších operací ve středním Tichomoří, a tiž namířených proti Truku nebo Marianám. Podle původních záměrů mělo Spruansovo páté loďstvo po dobytí Kvajalajnu odplout do Jižního Tichomoří, aby podpořilo útok na Kavienk na Novém Irsku, že bude nakonec rozhodnutím výboru náčelníků štábu z 12. března 1944 zrušen, tak to zatím ještě nikdo v Nimicově štábu nevěděl. Teprve poté se mělo lodstvo vrátit do středního Tichomoří a podílet se na operaci Catchpole, jak zněl krycí název pro útok na Enivetok. Zahájení kečpoulu bylo předběžně stanoveno na 1. května 1944. Viceadmirál Spruens se však domníval, že je třeba udeřit na Enivetok předtím, než jeho lodstvo odpluje na jih. Stejného názoru byl i velitel 5. výsadkového sboru, generál major Howland Smith, i kontraadmirál Turner, jeho štáb již připravil plán, podle kterého měl být Enivetok obsazen hned po skončení Flintlocku. Protože Flintlock od počátku probíhal velmi úspěšně, již 2. února Turner doporučil Spurrasovi, aby byla bez odkladu zahájena operace Catchpole dřív, než Japonci přisunou na Enivetok posily a zesílí jeho obranu. Spruens postoupil Ternerovou memorandum Nimicovi a velitel Tichomorského loďstva a oblasti Tichého oceánu přiletěl 5. února na Kvajalajn, aby návrh projednal se svými podřízenými osobně. Výsledkem bylo rozhodnutí, že k vylodění na Enivetoku dojde už 17. února a ve stejnou dobu z svaz rychlých letadlových lodí napadne truk. Americké velení si dobře uvědomovalo, že zaútočit na Enivetok bez předchozí neutralizace velkých japonských základen na Saipanu a v Marianách, Truku, ve Svědních a Ponape ve východních Karolinách by představovalo neúnosné riziko. Saipan byl od Enivetoku vzdálen 1017 mil, Truk 667 mil, a ponape dokonce jen 362 mil. Odtud startující letouny mohly snadno napadnout jak invazní konvoje, tak vyloděná vojska a nebezpečí hrozilo i ze strany japonského loďstva souseděného v truku. V prvé řadě vyvstala jako základní předpoklad úspěšného pokračování spojeneckého postupu s Středním Tichomořím nutnost zajistit si naprostou nadvládu ve vzduchu, neboť japonské letectvo bylo přes všechny utrpěné ztráty stále ještě schopno tvrdě zasahovat. Američané se o tom přesvědčili v nočních hodinách 12. února, kdy šest japonských čtyřmotorových hydroplánů vzlétlo ze Saipanu, při mezipřistání na Ponape doplnili palivo a poté provedli nálet na velké skladiště pohoných mod, potravin, a válečného materiálu na čerstvě obsazeném ostrově Roji. 80% nahromaděných zásob a materiálu bylo zničeno, zapáleny dvě velké výsadkové lodi, 25 námořních pěšáků zabito a 130 těžce zraněno. Žádný z japonských letounů nebyl sestřelen. Úkol postarat se o Ponape připadl sedmé letecké armádě generálmajora Wilse Heila. Heila, Heila který v polovině ledna 1944 zřídil své velitelství na ostrově Bajriky v atolu Tarava. Ve dnech 15. až 26. února liberátory startující z letiš na Taravě napadli Ponape, vzdálené přes 900 mil. Pětkrát ho napadli. Svrhli přitom 118 tun tříštivých pum, a šest tisíc pům zápalný. I když ponapen nebylo vyzazeno na trvalo, v době vylodění na Enivetoku odtud nevzlétl jediný letoun. Truk dostal na starost 58. svaz rychlých letadlových lodí kontraadmirála Marka Michera. A Atol Truk byl nejdůležitější japonskou námořní základnou na středním Tichomoří a současně i významnou leteckou základnou. Přes něj vedly cesty do jižní a jihozápadní části oceánu a od července 1942 bylo jeho výtečné kotviště domovským přístavem hlavních sil spojeného loďstva. Nyní tam na stožáru obrovité bitevní lodi Musashi vlála vlajka veditele loďstva admirála Kogi. Japonci přikládali k truku takový význam, že jeho zajištění před útoky spojeneckého letectva a před spojeneckým leteckým průzkumem bylo hlavním důvodem pro obsazení Rabaulu, Lae a Salamuji v prvních měsících války. Washingtonští strategové dlouho nebyli jednotní v názoru, jakým způsobem s trukem naložit. Jedna skupina tvrdila, že jeho obsazení je nezbytným předpokladem postupu k mateřským japonským ostrovům. Argumentovali zejména tím, že ve středním Tichomoří není kromě truku základna, která by plně uspokojila potřeby letectva i námořnictva. Na řadě ostrovů je sice možno vybudovat velká letiště, nemají však dostatečně prostorná kotviště, anebo naopak, kde je dobrý přístav, jako například na Enivetoku, nejsou podmínky k výstavbě plně vyhovujícího letiště. Druhá skupina tvrdila, že obdobně jako v případě Rabaulu by byl přímý útok na truk dlouhodobou a nesmírně náročnou operací, vyžadující nasazení nejméně pěti divizí a stovek lodí, proto doporučovali pouze jej neutralizovat. Nakonec strategickou směrnicí ze dne 12. března 1944 výbor náčelníků štábů s kolečnou platností rozhodl o neutralizaci truku. První velký úder měl truku zasadit Micheluk 85. operační svaz v souvislosti s nadcházejícím vyloděním na Enivetoku. Viceadmirál Spruens pro tento účel určil tři ze čtyř operačních skupin svazu. Skupina kontraadmirála Gendera měla zajišťovat leteckou podporu útoku na Enivetok. Ne února odstartoval z letiště u Torokina na Bougainville k 850 mil dlouhému letu čtyřmotorový liberátor letectva námořní pěchoty. Těžký bombardér mířil na sever. Šlo o první průzkumný let spojeneckého letounu vyslaného k truku. Po jeho návratu a po vyhodnocení pořízených fotografií bylo zřejmé, že v truckém kotvišti se združuje jedna bitevní loď, Dvě letadlové, pět nebo šest těžkých křižníků, čtyři lehké křižníky, dvacet torpédoborců, dvanáct ponorek a velké množství dopravních lodí různých velikostí. Byla to plavidla spojeného loďstva, která zůstávala v truku i poté, co admirál Koga již před časem odeslal část loďstva na Palauské ostrovy, ležící východně od Filipín. Po zahájení spoje, spojeneckého tažení s Středním Tichomořím si totiž Koga uvědomil, že i truk přestává být bezpečným a kromě toho z Palauských ostrovů mohly lodi spojeného loďstva lépe chránit přístupy k Filipínám ohrožených McArthurovým postupem po severním pobřeží Nové Guineje. Poté, co byla admirálu Kogovi hlášena návštěva amerického průzkumného letounů nepochyboval, že je přezvěstí nepříjemností, které na sebe nedají dlouho čekat. Proto hned v následujících dnech přemístil na Palauské ostrovy i další bojová plavidla a sám bitevní lodi Musashi od půl do Japonska. Tak před 17. únorem opustili truk všechny válečné lodi s výjimkou dvou lehkých křižníků a osmi torpedoborců. Stále tam však zůstávalo na 50 dopravních a pomocních pravidel různých typů, jejich odplutí bylo z těch či o něch příčin pozdrženo. Ta, spolu s letouny nacházejícími se na trudských vzletových dráhách, se stala cílem nejmohutnějších náletů palubního letectva, k jakým dosud na Tichomorském válčišti došlo. Dne 15. února se tři skupiny amerických letadlových lodí setkali severně od atolu enivetok a z nádrží pěti čekajících cisternových lodí doplněny pohoné hmoty. Na to vysokou rychlostí zamířili k atolu truk a před rozedněním 17. února dosáhli operačního prostoru asi 90 mil severovýchodně od jeho nejdůležitějšího ostrova Dublon. K prvnímu úderu zlétlo 72 stíhaček které opustili letové paloby pěti letadlových lodí ještě za Jejich úkolem bylo paralizovat japonskou stíhací ochranu a tím připravit cestu vlnám bombardérů. Kolem 45 japonských stíhačů se je pokusilo zadržet a dalším asi 40 se podařilo vzlétnout v posledních vteřinách předtím, než se americké letouny objevily nad letišti Moen, Eten a Param. Výsledek útoku byl fantastický. 30 japonských letadel bylo sestřeleno a asi 40 zničeno na zemi. Z amerických stíhačů se nevrátili na palubu mateřských lodí pouze čtyři. Hned za stíhačkami přiletlo 18 Avengerů, které zasypaly přistávací dráhy tříštivými a zápalnými pumami. Desítky parkujících letounů se rozlétaly na kuse pod přímými zásahy pum. Od hořícího benzínu, rozlévajícího se po betonových drahách, splanuli další, explodovala monice, nádrže pohoných mod. Skáza se nezadržitelně šířila. Po skončení prvního náletu stíhaček a Avengerů z 365 japonských letounů nacházejících se na truku zůstalo bojskovných ani ne 100. Když druhého dne ráno američané provedli další útok na letiště, nezlétl proti ním už ani jedno japonské letadlo. Zatímco letouny z těžkých letadlových lodí zasahovaly zničující údery japonskému letectvu, ve 4 hodiny 43 minuty z palub pěti lehkých letadlových lodí, zdržujících se asi 80 mil severovýchodně od ostrova Dablon, vzlétly další vlny stíhaček, z a torpedových bombardérů k útoku na nepřátelská plavidla. Bombardéry nesly 369 půltunových pum, 498 čtvrttunových a asi 70 torpé. Několik japonských letounů se jim sice postavilo do cesty, ale nebylo však jejich, v jejich silách takový příval zadržet. Větší nebezpečí hrozilo útočníkům ze strany protiletavlových baterií, hustě rozmístěných kolem Trucké laguny a děl na palubách japonských lodí, ale ani těm se nepodařilo pohromu odvrátit. Bombardéry se v houfech vrhali na zakotvená plavidla i na ta, která se zoufale pokoušela z lakony uniknout na otevřené moře. O intenzitě úderu svědčí, že každý z náletů, ke kterým toho nedošlo, byl prováděn větším počtem letounů, než kterýkoliv z o něch dvou, jimiž Japonci 7. prosince 1941 napadli Pearl Harbor. Až v 7 večer se objevilo sedm torpedových bombardérů typu Kate, kterým se podařilo vzlétnout z letiště Param, což byl za celou dobu operace jediný, jediný japonský protiútok namířený proti Mitcherovým letadlovým lodím. Protože bombardéry byly vybaveny radarem, nemělo význam snažit se jim ve tmě uniknout manévrováním. Doprovodná plavidla však obklopila letadlové lodi takovou baráží protiletadlové palby, že japonští piloti dvě hodiny kroužili, aniž se odvážili zaútočit. A těsně po 21. hodině se začal jeden z nich přiblížovat. Z paluby Yorktownu mu byl v ústety katapultován noční stíhač. Přestože byl naváděn radarem, Japonce minul, a ten svrhl torpédo, které zasáhlo letadlovou loď Intrepide. Inter, expoze měla za následek zaplavení několika palubních komor, zablokování kormidla, smrt 11 a zranění 17 námořníků. Za doprovodu lehké letadlové lodi Kebot, dvou křižníků a čtyř torpedoborusů se Intrepide, udržující kurz pomocí změn chodu mostrojů, stáhl k Enivetoku trvalo několik měsíců, než byl opraven a mohl se vrátit do služby. V časných ranních hodinách mezi půlnocí a rozbřeskem 18. února byl proveden první noční nálet v historii palubních letounů amerických letadlových lodí. Údernou skupinu tvořilo 12 Avengerů, z nichž každý nesl 4 250 kg pumy. Letouny byly katapultovány ve dvě hodiny v noci z paluby Enterprise, v tu dobu křižující 100 mil východně od truku. V minutových intervalech opouštěli jeden za druhým letadlovou loď a mířili ke kotvištím u truckých ostrovů Dublon a Eten. Když letouny pronikly nad lagonu, jedno se zakotvených plavidel rozsvítilo světla, aby útočníky upozornili, upozornilo, že se jedná o nemocniční loď. Pomocí radiolokátoru bombardéry vyhledávali cíle, a bez zespěchu na ně nalétali ve výši stožáru. Protiletadlová palaba sice pálila a sílila, ale kromě případu, kdy se japonští dělostřelci mohli orientovat podle žavých plynů <coughs> tryskajících z výfuků útočících ratadel, tak střelba byla velmi nepřesná. Třináct pum naplno zasáhlo zvolené cíle. Sedm dopadlo těsně vedle a dvě explodovaly na blízkých ostrůvcích, které z letci zaměnili za kotvící lodě. Noční nálet byl velmi úspěšný. Na jeho konto připadla celá jedna třetina škod způsobených japonským lodím během operace Mičerova svazu. Byl výsledkem dvouleté přípravy, mnoha pokusů a speciálního vybavení použitých letounů. Jednoznačně prokázal vysokou účinnost nočního bombardování a poté, co se potvrdila i při následujících operacích letadlových lodí, zejména v bitvě ve Filipínském moři, admirál Nimitz rozhodl pouze pro tento účel vyčlenit Enterprise a dvě lehké letadlové lodi. Na vybraných plavidlech bylo nutno změnit režim. Dosavadní praxe, jak denních, tak i nočních operací, spalubité, že lodilec se nadměrně vyčerpávala. Bylo proto třeba činnost organizovat tak, aby letci i palubní personál, podílející se na nočních operací, měli přes den možnost odpočinku. Bylo nutné potřebným způsobem zaměřit i výcvik, zejména zvýšit odbornost a kvalitu práce obsluh radiolokátorů, neboť jejich dokonalá funkce byla základním předpokladem nočních akcí. Třeba říci, že úsilí vynaložené v tomto směru nebylo zbytečné a přineslo skvělé výsledky. <coughs> po rozdělení, a po rozednění 18. února znovu zlétli z letových palub těžkých letadlových lodí Enterprise, Yorktown, Essex a Bunker Hill, vlny bombardérů a stíhaček směrem k truku. Tentokrát byla pozornost zaměřena na pozemní cíle, na vzletové dráhy, sklady hangáry a sklady skladiště munice. Zatímco palubní letouny útočili na truk, operační skupina, které velel osobně vice-armirál Spruance, tvořená dvěma mohutnými bitevními loďmi New Jersey a Iowa, těžkými křižníky Minneapolis a New Orleans, čtyřmi torpédoborci a lehkou letadlovou lodí Kaupens, začala již v ranních hodinách 17. února opisovat velký kruh kolem atolu aby zabránila nálety ohroženým japonským lodím uniknout z truckého kotviště do bezpečí. Krátce před jednou hodinou odpolední hlásil průzkumný letoun severozápadně od truku skupinu nepřátelských plavidel. Šlo o lehký křižník Katory a torpedoborce Majkadze a Novaky, napadené již v předchozích hodinách palubními letouny, přičemž Katory byl vážně poškozen. Teď se ze všech sil pokoušeli dostat z dosahu amerických bombardérů. Poblíž se nacházela i menší japonská nákladní loď, blížící se k truku od severu. Ta se stala cílem prvního útoku pravidel z skupiny. Napřed ji napadly torpedoborce a nakonec si bitevní loď New Jersey poslala ke dnu několika salvany, 127 mm děl své pomocné výzbroje. Poté Spruance nařídil těžkým křižníkům a dvěma torpedoborcům, aby dostihli a potopili Katory, který následkem poškození leteckými pumami, pumami plul sníženou rychlostí a nemohl uniknout. První granáty na japonský lehký křižník opět vystřeli torpedoborce. Po chvíli se připojili i Minneapolis a New Orleans které pomalu zkracovaly vzdálenost a svými 18 203 mm děli japonskou loď doslova datily. Katory opětoval palbu, přestože americké granáty probíjely jeho trup, rozmetávaly nástavby, exploze v podpalubí demolová kotelny a strojovny, muži hynuli po desítkách a v pár minutách spláli na mnoha místech požáry. Nerovný souboj trval jen deset minut pak se japonská loď začala převracet, ale i za této situace pálila její zadní baterie 140 mm děl. V jednu hodinu 46 minut zmizel kouřem zahálený křižník pod ladinou. V době, kdy se naplňoval osud Katoryho, jiné dva americké torpedoborce se spolu s oběma bitevními loďmi zaměřili na torpedoborec Majkaze. Byl už v plamenech od přídě pozáď, když dal Spruance oběma těžkým křižníkům pokyn, aby se přestali zajímat o potápějícího se Katoriho a dorazili Majkaze. Hořící torpédoborec, stejně jako předtím lehký křižník, bojoval do poslední chvíle. Dokonce vystřelil několik torpéd a jen díky včasnému upozornění pilota letounu, letounu kroužícího nad místem bitvy, Americké lodi rychlým úhybným manévrem unikly z jejich dráhy. V jednu hodinu 43 minuty se rozstřílený vrak Maikaze rozlomil a klesl ke dnu. Druhý japonský torpedoborec Novaky se jako jediný z napadené skupiny zachránil jen proto, že včas začal prchat nejvyšší rychlostí, jaké byl schopen. Přestože byl vzdálen více než 35 kilometrů, New Jersey a Iowa se jej pokoušeli zasáhnout a zastavit svými 406 mm děly a i když pár granátů dopadlo velmi blízko, Novaky unikl. Ani tato japonská loď neopustila loď bojiště bez pokusu oplatit ránu ranou. Na útěku vysíla torpéda, z nichž jedno přes velkou vzdálenost, ze které bylo vypáleno, projelo nebezpečně blízko před přídí bitevní lodi New Jersey. Uspokojení ze zničení nepřátelského křižníku, torpédoborce a dopravní lodi skalila posádkám z plavidel nešťastná událost, ke které došlo v době, kdy se potápěl Katory. Závada ve spojení mezi jednotlivými operačními skupinami 58. svazu způsobila, že palubně letovny útočící na truk nebyly informovány o pohybech z skupiny a to a ta na druhé straně nic nevěděla o průběhu leteckých operací. Tak se stalo, že jedna formace amerických bombardérů jen v posledním okamžiku přerušila nálet na spurancovi lodi, které považovala za prchajícího nepřítele. Když velitel letu zjistil, že jde o vlastní plavidla, chtěl jim předat informaci o pozici několika poškozených japonských lodí se vším semravým Dautlesem, se zapnutým elektronickým identifikačním zařízením, které jej mělo na matnicích radiátorů z porancových lodí odlišit od nepřítele, se snažil na palubu ja Ajovy schodit zkaz. Důstojník koordinující na jo Ajově palbu protiletalových kulometů sice vydal varování, že jde o vlastní letoun, ale na neštěstí v jedné části lodí velitel obsluhy kulometů zaměnil slovo vlastní za nepřátelský a přikázal zahájit palbu. Bombardér, který se nacházel v bezprostřední blízkosti a byl snadným cílem, se zřítil do vln proděravěn jako řepšeto a oba jeho muži osádky zahynuli. Krátce po druhé hodině odpolední spolencovi lodi změnili kurz na jeho západ a po dvou hodinách plavby se objevilo v dohledu malé japonské plavidlo. Stíhač ponorek H-24. Okamžitě k němu vyrazil torpedoborec Burns. Přestože nepoměr palemné kapacity obou soupeřů byl obrovský, Japonci se začali zuřivě bránit a jejich střelba ustala až v okamžiku, kdy se přes palubu potápějícího se stíhače převalila voda. Z 60 japonských trosečníků, kterým se podařilo loď opustit, jen šest se nechalo vytáhnout na palubu torpédoborce. Ostatní dali přednost smrti. Během další plavby se Spurancová skupina již s nepřítelem nesetkala, a ráno 18. února se připojila k hlavním silám 58. operačního svazu. Poté, co v dopoledních hodinách přistály na paluby letadlových lodí letouny vyslané k poslednímu rannímu náletu na truk, vydal kontradmirál Mičer v poledne rozkaz k návratu k čekajícím cisternovým lodím. Po natankování svaz odplul do Kvajalaňské laguny. Během dvou dnů trvání operace palubní letouny provedli 1250 bojových vzletů, na námořní cíle svrhli 400 tun pum a torpéd a 94 tun na letiště a pozemní cíle. Císařské námořní bylo rozluceno z se, včetně plavidel zničení děli Spolencevy skupiny, sedma lehkými a třema pomocnými křižníky, čtyřmi torpédoborci, dvěma plovoucími základnami pro ponorky, dvěma stíhači ponorek, lodí určenou přepravě letounů, pěti cisternovými a devatenácti dopravními loďmi. Většina z nich byla potopena, některé zapáleny, jiné vrženy na břeh, ale všechny byly totálně zničeny. Nejtíživněji Japonci nešli ztrátu dopravních lodí. Celkem šlo o 137 100 tun lodní tonáže, kterých se jim v té době zoufale nedostávalo a přitom neměli žádnou reálnou možnost neuspokojivý stav vylepšit.